Žijeme v ére destabilizovanej klímy. Jediným možným východiskom z nej je čo najrýchlejšia a najdôslednejšia dekarbonizácia celej ekonomiky. Dekarbonizácia je nahradzovanie fosílnych energetických zdrojov obnoviteľnými. Ale aby to bolo možné, je treba znižovať potrebu energie. A to všade, kde sa to dá. Čakajú nás prevratné zmeny, ktoré sa dotknú mnohých oblastí. Výroby energie, priemyslu, poľnohospodárstva, výstavby a prevádzky budov, dopravy aj služieb. Všetky sa budú musieť zbaviť závislosti od fosílnych zdrojov energie. Sme súčasťou Európskeho spoločenstva, ktoré chce hrať vo svete príjm pri riešení klimatickej krízy. Vedci sa zhodujú v názore, že hlavnou príčinou destabilizácie klímy je zrýchľujúce sa otepľovanie planéty vyvolané ľudskou činnosťou, najmä spaľovaním uhlia, ropy a plynu. Varujú, že prekročenie medznej hodnoty priemernej globálnej teploty znemožní fungovanie ľudskej civilizácie tak, ako ju dnes poznáme. Tento fakt už rešpektuje globálne spoločenstvo aj väčšina jednotlivých štátov. Okrem toho fosílne energetické zdroje sú vyčerpateľné a na mnohých miestach aj vyčerpané. Ich ťažba a spracovávanie je čím ďalej drahšia, aj energeticky náročnejšia. Konzervácia súčasného systému je preto neudržateľná. Ekologicky, ekonomicky aj spoločensky. To, že hlavné náleziská fosílnych zdrojov sa často nachádzajú v politicky nestabilných režimoch, iba ďalej prilieva olej na oheň. Rastie neistota a s ňou prudko aj cena energie z fosílnych zdrojov. Aj keď sa ju vlády dlho snažili udržať na úzde prostredníctvom rôznych mechanizmov a dotácií, dnešná situácia potvrdzuje, že doterajší stav je neudržateľný. Po vypuknutí konfliktu na Ukrajine to uznávajú už aj tí, ktorí problém závislosti od fosílnych zdrojov doteraz bagatelizovali alebo ignorovali. Aby sa mohol proces dekarbonizácie naplno rozbehnúť, je treba upraviť legislatívu, vybudovať nové plánovacie a koordinačné orgány, ktoré sa jej budú venovať, a vytvoriť finančné mechanizmy na jej financovanie. Tento proces je beh na dlhé trate a mal by sa stať prioritou národných vlád. V niektorých západných krajinách sa to už aspoň čiastočne stalo. V našich podmienkach sa jedná skôr o jednotlivé samosprávy, ktoré sa na základe vlastného záujmu začali venovať energetike. Ich príbehy sú rôzne, ale všetky majú spoločného menovateľa. Energetika je prioritou číslo 1 a obce by ju mali uchopiť do vlastných rúk. Tieto priekopnícke samosprávy rôznymi spôsobmi zvýšili svoju energetickú sebestačnosť, čo im prinieslo nielen energetické, ale najmä ekonomické úspory. To im otvorilo cestu k ďalším opatreniam a začala špirála pozitívnych zmien, ktoré ich posilnili, utvrdili v tom, že konajú správne a získali podporu a priazeň miestnych obyvateľov. V obci, ktorá si zabezpečuje veľkú časť energie z vlastných čistých zdrojov, sa jednoducho žije lepšie. Má viac prostriedkov na rozvoj, poskytuje svojim obyvateľom cenovo dostupnejšiu energiu, je odolnejšia voči výkyvom na trhu s energiami a výpadkom dodávok energií a je v nej čistejšie ovzdušie. Obec Knežice s 500 obyvateľmi leží v Stredočeskom kraji, 40 km západne od Hradce Králové. Obec začala už pred 20 rokmi smerovať k vlastnej energetickej sebestačnosti. Příběh Kněžic je poměrně dlouhý, protože začínal už v roce 2000, kdy jsme připravovali územní plán a potřebovali jsme nějakým způsobem vymyslet, co budeme v obci realizovat. Chtěli jsme projekty, které nějakým způsobem zlepší životní standard obci, pomůže udržet finanční toky a hlavně jsme měli představu, že v době, kdy je možno čerpat dotace na projekty, které jsou alespoň částečně finančně návratné, takže bychom toho měli využít a vlastně si tím posílit rozpočet. V Ústeckom kraji 50 km od Ústí nad Labem leží mestečko Horní Jiřetín s 2300 obyvateľmi. Je na samom okraji povrchových hnedouholných baní. Ešte pred niekoľkými rokmi hrozilo, že ho zrovnajú so zemou kvôli rozširovaniu povrchovej ťažby hnedého uhlia.
Vedenie mesta s podporou občanov a mimovládnych neziskových organizácií sa však postavili na odpor. Podarilo sa im zastaviť plány na rozširovanie bane na ich území a mesto sa vydalo úplne novým smerom. Smerom k udržateľnej energetike. Tím, že Horní Jiřetín vlastně dlouhodobě byl určen k likvidaci, tak se tady léta do ničeho neinvestovalo a všichni tady vlastně už po desítky let zažíváme velmi dramaticky důsledky těžby uhlí a spalování uhlí v elektrárnách a v chemickém průmyslu a podobně. Každopádně ta blízkost a ten každodenní kontakt s tou neobnovitelnou energetikou tady u nás je určitě pro nás, pro všechny, takovým impulzem k tomu, abychom v tom něco dělali. Na opačnom konci Českej republiky v Moravskoslezskom kraji, 12 kilometrov juhozápadne od Opavy, je malá dedinka Mykolajice s necelými 300 obyvateľmi. Aj keď malé obce majú limitované možnosti, Mykolajice začali riešiť energetiku aj napriek tomu. Když jsem byl ještě v 90. letech místostarostou, tak se tady jednalo o teplárně, o centrální teplárně, aby lidé nemuseli topit. A bylo by to asi krásná myšlenka, nicméně nesetkala se tenkrát vůbec s ohlasem. Lidé byli zvyklí chodit do lesa na dřevo sami, takže měli svoje, nechtěli úplně platit za to, že by tady něco stálo. Až vlastně v roce 16, 17 jsem potkal svého spolužáka z gymnázia, který dělal nějakého top manažera v nějaké energetické firmě a přivedl mi na myšlenku, že v podstatě se to začíná jako čím dál tím samozřejmě energie zdražovat, ale čím dál tím více začíná mluvit o tom, že energie bude ta budoucnost a to, co se bude řešit. V nedalekom Maďarsku, vyše 90 km východne od Budapešti, sa nachádza samospráva, ktorá sa dá označiť za priekopničku v oblasti udržateľnej energetiky. Obec Újsilváš s 2700 obyvateľmi sa zamerala na energetiku aj napriek tomu, že bola plynofikovaná. Valóban egyébként a megújuló energiák és az ökogondolkodás tekintetében Újszilvás a kisebb települések közül mindenképpen az egyik élenjáró az országban. És a képviselőtestületnek nagyon fontos gondolata volt, hogy a falu megtartó erejét kell erősíteni. Az önkormányzatnak két alap gondolkodása van, egyébként alappillére van a gondolkodásában, 2002 óta gyakorlatilag, hogy egyrészt növeljük a bevételeinket, ezt egy önkormányzati 100%-os tulajdonú Kft-vel végzi építőipari jellegű tevékenységeket, másrészt pedig csökkentsük a rezsijét az önkormányzatnak, ezt pedig megújuló energiák segítségével és annak bevonásával. Začiatky neboli jednoduché. Kľúčom k úspechu bola najmä kontinuita vo vedení obce, dobré plánovanie, znalosť miestnych pomerov a poctivá príprava. V Knežiciach začali najprv menšími projektami, ktoré im pomohli rozprúdiť obecné podnikanie. Tak získali podporu miestnych obyvateľov aj dôveru bank. Bez tej by sa nezaobišli, lebo obec by z vlastného rozpočtu nedokázala spolufinancovať pomerne rozsiahly projekt výstavby vlastnej bioplynovej stanice. Jako první jsme vlastně vybudovali peletizační linku na výrobu topných pelet, která sloužila ještě v podstatě do předloňského roku k výrobě paliva pro teplárny a pro obyvatele, kteří se nenapojili na tu naši centrální kotelnu, hlavně v těch místních částech Dubečno a Osek, kde vlastně ta možnost není, protože jsou vzdáleni od nás zhruba 3 kilometry. 500 000 byla dotace, 500 000 byly vlastní zdroje a návratnost tam byla zhruba do 5 let. Jo, takže to byl první počin, takže tím jsme si trošičku už posílili rozpočet, protože jsme počítali s tím, že evropské dotace nebudou do nekonečna a české dotace, že taky hold asi nebudou vždycky. Druhým naším takovým dílem byl dům s pečovatelskou službou, který má 20 bytů
a je vlastně v něm ubytováno nějakých 22 seniorů. Tento projekt byl zhruba za 19,5 milionů, přičemž 15 milionů byla dotace, 4,5 milionů jsme investovali vlastní zdroje a návratnost tam byla 10 let, protože na nájem se vybírá zhruba 460 000 ročně a samozřejmě to byl i velký odběratel tepla. Takže to byl takový druhý, to už byl poměrně větší projekt, takže už i ti naši obyvatelé viděli, že obec, která má rozpočet v té době něco kolem 5 milionů, dokáže realizovat větší projekty, tak i ta důvěra trošičku začala být větší, takže když jsme přišli s projektem centrálního zásobení teplem teda, tak se ti obyvatelé už trošičku jako hlásili, ale furt jich nebylo mnoho. Měli jsme zhruba nějakých 97 zájemců a potřebovali jsme se dostat alespoň na 120, takže jsme vybavili nejstaršího a nejváženějšího zastupitele informacema a poslali jsme ho k těm nerozhodnutým domácnostem a obyvatelům a on jim vlastně z očí do očí vysvětlil, jakým způsobem ten princip bude fungovat, jaké z toho budou výhody, nevýhody a co to vlastně celkově přinese. No a další 27 obyvatel se přihlásilo. Ten projekt skýtal další možnosti využití, to znamená, že vlastně zpracování biologicky rozložitelných odpadů z obce a z blízkého okolí, nahrazení kanalizace a čistírny odpadních vod, protože septiky a žumpy vlastně svážíme z Kněžic, Oseka z Dubečna právě do toho zařízení. Si to všechno takhle poskládali, tak jsme se rozhodli, že teda do té bioplynové stanice půjdeme, protože i když ty investiční náklady byly samozřejmě obrovské. Obec získala financie na vypracovanie energetickej štúdie a auditu z dotačného programu Leader Plus. O zafinancovanie projektovej dokumentácie požiadala krajský úrad a ten si to vzal ako pilotný projekt. Vďaka tomu sa potom Knežice mohli uchádzať o dotáciu na vybudovanie sústavy centrálneho zásobovania teplom. My jsme měli v té době rozpočet někde kolem 6 milionů a realizovali jsme dílo za 138 milionů. Ale zase, my jsme nebyli pláci DPH, takže pokud od 138 milionů odečtete DPH, což bylo v té době zhruba 20%, tak se dostanete na nějakou cenu a pokud řekneme, že vlastně díky tomu zařízení nemusíme budovat kanalizaci a čistírnu odpadních vod, tak zase od toho odečteme zhruba 50 milionů, tak už se potom dostanete na vcelku jakoby rozumný peníze, za který jsme vybudovali zdroj tepla o výkonu 1,2 MW, teplovody v rozsahu 5,5 km a elektrický zdroj o výkonu 330 kW. Takže ono to není úplně jako tak ta částka strašná, když se to takhle rozpoložkuje. V bioplynové stanici zpracováváme teda hlavně biologicky rozložitelné odpady z obce, to znamená posečenou trávu, snílí jabka, snílí brambory, ty obsahy septiků a žump, potom lihovarské výpalky, prasečí kejda, tukové lapoly, třeba i maso ze supermarketů, když to maso prostě už se nedá použít na potravinářský účely. Těch komodit je asi 27, takže jako asi je nevyjmenuji úplně všechny, ale v podstatě jako v průběhu roku se tady vystřídají. No. Takže první zima byla docela taková nešťastná, ale potom už ta druhá a ty další už si myslím, že v celku jako byly bezproblémové, anebo samozřejmě obsluha se to učí, takže to vůbec není jednoduché, ale že ty problémy nebyly tak zásadní, že bychom prostě ty lidi nedokázali uzásobit teplem. Tým, že bioplynová stanica spracováva biologicky rozložiteľný odpad aj z okolitých obcí, získal pôvodne obecný projekt nadregionálny charakter. V Hornom Jiřetíne bola zasa impulzom k posilneniu energetickej sebestačnosti obce dlhodobá otrasná skúsenosť s devastačnými dopadmi fosílnej energetiky. Jako už konkrétní řešení té energetiky tady u nás nastalo už někdy před 10 lety, kdy jsme se rozhodli, že budeme podporovat i z vlastních prostředků města, tedy z rozpočtu města, výměnu těch starých uhelných zdrojů za nové
čistší zdroje, pokud možno s obnovitelnými zdroji. Takže už vlastně 10 let poskytujeme soukromým vlastníkům domů tady u nás přímou podporu a pomáháme jim případně v případě jejich zájmu zařizovat i nějaké další dotace, třeba ze Státního fondu životního prostředí nebo z Ústeckého kraje. Další konkrétní příspěvek byl, když se vlastně udělala první fotovoltaická elektrárna na střeše, konkrétně to bylo na střeše školy. To bylo tuším v roce 2017, kdy obec nebo město Horní Jiřetín ve spolupráci s Greenpeace vystavilo teda tuto první fotovoltaickou elektrárnu. Pak na to navázal náš úplně jakoby nový projekt a myslím si, že je vlastně velmi důležitý právě pro to řešení té energetiky tady. A to byla výstavba vlastní trafostanice a takové malé distribuční soustavy. Ta distribuční soustava propojuje zatím asi 7-8 obecních nebo městských domů, ale jsou to právě ty domy, které mají největší spotřebu tepla a energie. Jsou to 2 budovy školy, několik bytových domů, vždycky, kde je třeba 9 nebo 15 bytových jednotek, kulturní dům a tak dále. A bude provedeno několik dalších opatření k úspoře energií. To znamená, že na všech těch objektech, které jsou v rámci té malé distribuční soustavy, budou prováděna nějaká zateplovací opatření, jako někde fasády, někde třeba fasády, okna, střechy, stropy a tak dále. Vzhledem k tomu, že tady máme 2300 obyvatel, tak jsme jako velmi rozlehlí. Tak se nevyplatí dělat jednu soustavu, protože to by skutečně bylo velmi drahé, ale vyplatí se udělat několik těch menších distribučních soustav. Je tam potom trošku složitější administrativa v tom rozpočítávání na ty jednotlivé objekty, ale je to obrovská úspora jak pro obec, tak pro ty jednotlivé uživatele v rámci té soustavy. Celé to funguje tak, že vlastně do té trafostanice nakupujeme od distributora vysoké napětí a pak potom do té naší vlastní malé distribuční soustavy teda potom posíláme nízké napětí za podstatně nižší ceny pro spotřebitele, tedy vlastně i pro město. Ve chvíli, kdy se vyrobí té elektřiny více, když potřebuje ta soustava, tak se to vrací do té trapačky a jde to vlastně zpět do sítě distributora. Což není v současné době úplně nějak extra výhodné, protože ty výkupní ceny jsou hodně blízké nule. Do budoucna určitě nevylučujeme nějaké třeba bateriové úložiště, ale v tuto chvíli to zatím podle těch energetiků, kteří nám ty projekty připravují, není výhodné, je to drahé a zatím se to nevyplatí. Obce Knežice aj Horný Jiřetín teda našli spôsob, ako zlacniť náklady na energie pre svojich obyvateľov. To môže ľudí silne motivovať, aby tam ostali žiť, alebo aby sa do obce dokonca prisťahovali. Aj obec Mikolajice našla schodnú cestu, ako zvýšiť mieru energetickej sebestačnosti. Keď sa po nej vydala, zabezpečila si tak trvalé prevádzkové úspory. Jej vedenie si totiž dobre uvedomovalo, že práve o dlhodobé úspory prevádzkových nákladov ide najviac. Přišli jsme na to, že máme krásný vzorový příklad, kdy obec má 3 budovy vedle sebe v těsné blízkosti, že je umíme propojit nejenom elektricky, to znamená kabel jeden, a ušetřit na poplatcích za připojovací body, protože do té doby jsme měli třeba 5 nebo 6 připojovacích bodů, za které jsme platili, ale taky tepelně, to znamená, můžeme tady dát nějaké předizolované topení nebo předizolované potrubí a vlastně uchopit tu energetiku opravdu komplexně. Začali jsme na tom pracovat, v roce 2017 z toho vyšel nějaký projekt, samozřejmě zastupitelstvo obce to muselo nějakým způsobem schválit, to se nakonec povedlo po nějakém boji, protože přece jenom přesvědčit lidi o něčem novém je vždycky těžké. A vlastně bylo to úplně komplexní pojetí energetiky, to znamená
od vytápění těch 3 budov, centrální vytápění těch 3 budov, přes fotovoltaiku a baterii, to znamená nějaké zálohování té elektřiny, i hasičské zbrojnice třeba, a kogenerační jednotka právě pro to vytápění. Kogenerační jednotku jsme hledali dlouho, protože kogenerační jednotka díky tomu, že nemáme plyn, tak není úplně na snadě sehnat na dřevní hmotu obecně, na zelenou hmotu. Ale nakonec se nám to povedlo. Zjistili jsme, že ČVUT v Praze, jejich univerzitní centrum pro ekonomicky efektivní budovy, USIP se to jmenuje, tak má projekt, který je už ve fázi nějakého posledního testování v laboratořích a že by chtěli ho tak jako prototypově použít, takže jsme se vlastně s nima domluvili na tom, že by ho tady v tom projektu použili. Takže tady máme kogenerační jednotku na pelety, která má výkon někde kolem 60 kW tepelných, což pro ty budovy samozřejmě stačí, a někde kolem 3,5 kW elektrických, které nám postačují pro nějaké základní zásobování elektřinou té obce, respektive těch 3 budov. Do toho jsme zakomponovali 10 kW fotovoltaický článku na prodejně potravin, která má rovnou střechu, a nějakých 15 kW baterkách, které nám stačí zhruba na 4 hodiny chodu v noci na to, aby to tady nějakým způsobem obsloužili. Celý ten systém je postaven tak, aby byl efektivní v obou ročních obdobích. Protože když si promítnete křivku funkčnosti fotovoltaiky, tak samozřejmě při zimu je tak generace té elektřiny velice malá a v létě je naopak velice velká. A u kogenerace je to přesně naopak. To znamená, v topné sezóně ona topí a generuje elektřinu, fotovoltaika netopí a v létě nejde topení, takže nejde ani kogenerační jednotka. Ale na druhé straně se to krásně srovnává a nejsou ani přebytky velké a ani velký nedostatek. Takže jsme z nějakých 30-35% soběstační. V teple jsou 100%, v elektřině nějakých 30-35%. To je ta nádhera, která v tom je, v té komplexnosti toho projektu. Tahle obec má rozpočet někde kolem 3,7 milionů korun. Projekt na tu energetickou soběstačnost nebo komplexnost stál celý 4,5 milionu korun. Vzali jsme si samozřejmě úvěr, respektive ta naše společnost s ručením omezeným si vzala úvěr, za který ručí obec. Původní výška byla teda 4,5 milionu korun s tím, že my jsme tam měli spoluúčast 20%, znamená 80% jsme dostali dotaci, 20% spoluúčast, takže jestli to vezmu, tak je to nějakých necelých milion korun, takže to tam zůstalo. Ještě to zaplacené to není samozřejmě, protože splátky jsou nižší, my máme myslím pětiletý úvěr, ale návratnost určitě se vrátila, jako jo, to jo. Obec Mykolajice predstavuje príklad úspešnej spolupráce medzi výskumom a praxou vo verejnom záujme. Okrem riešenia vlastnej energetickej situácie, obec pomáha aj svojim obyvateľom zvýšiť mieru energetickej sebestačnosti. Spolu s ďalšími obcami rozbehli energetické poradenstvo, ktoré domácnostiam pomáha realizovať úsporné opatrenia a zorientovať sa v možnostiach využitia dotácií. V podstatě jsme se dohodli na místní akční skupině, že si zaplatíme, najmeme člověka a on nám potom k tomu pomohl i Státní fond životního prostředí, který řekl, že nám na každý projekt, který ten člověk zařídí, tak nám dá 20 000, takže on má z každého projektu svoje peníze. On jim vlastně zařídil žádost, dovedli i k tomu, že jim poradil, jaký kotel pro ten jejich dům je úplně ten nejoptimálnější. Dovedli je i výběrovým řízením, pokud si teda jako chtěli udělat nějaké výběrové řízení třeba na dodavatele, a dovedli až tak daleko, že udělal tu žádost o platbu. To znamená, jak provedl celým tím procesem. Měli ho zdarma, platilo vlastně Ministerstvo životního prostředí přes obce, přes obec, takže zase i ty obce chcou, aby se pokračovalo v těch výměnách těch kotlů, protože to musí být kontinuální proces, protože jestli jenom 1 nebo 2 budou kouřit, tak je to špatně. No. V Maďarsku, podobne ako na mnohých miestach južného Slovenska, má veľký potenciál geotermálna energia. Túto príležitosť využila aj obec Újsilváš.
Podobne ako ostatné obce, aj Újsilváš však začínal s energetickými projektami postupne. Megújuló energiákra áttérnék akkor. Az első megújuló energiánkat napkollektoros, még valamikor LEADER pályázatból sikerült 2007-ben elnyernünk. Az öregek otthonára egy 1000 literes puffer tartállyal melegvízgyártásra, valamint egy hőcserélő beépítésével a hőmérséklet javítására is, fűtésre is tudtuk használni ezt a napkollektoros első megújuló energiás beruházásunkat. Ezt követően 2011-ben került átadásra egy norvég alapos pályázat segítségével egy komoly beruházás. Ez 2011-es bekerülési költségen 386 millió forintos értéket képviselt. Az intézményeinkben, abban 90%-ában, a 4 nagy intézményünkben gyakorlatilag geotermikus energiával történik azóta a fűtés. Tehát ez egy igen jól kitalált projekt volt ahhoz, hogy szakmailag is támogatható legyen, és példaértékű legyen. Mert egyébként egy tipikus alföldi településnek a geotermikus energia szisztémáját feltételezi. A következő a szisztéma. 410 méteres talpmélységből felhozzuk a 33 fokos vizet, ami ugye meleg víznek minősül, már termálvíznek minősül 30 fok fölött a jogszabály szerint, de ez még ivóvíz kategória. Vas, mangán, ammónia van benne egy picit határérték feletti, tehát végigmegy az intézményeken, a hőcserélők leveszik a hőt, meg a hőszivattyú, és 16 Celsius fokra lehűlik 33 fokról, kezeljük vas, mangán, ammónia aktív szénszűrővel, és elfogyasztja a település. Tehát kettős hasznosítása valósul meg, úgymond az ivóvíznek. Itt ez egy nagy óvoda, ez egy 100 férőhelyes óvoda, egy kis bölcsivel, és mellette van egy 300 adagos közkonyha, ami szintén az épületben van. Tehát ez be van vonva. Ez az épület, amelyben itt vagyunk, ez is egy nagy épület, ez is gyakorlatilag benne van ebben a geotermikus fűtési módban. A nagy általános iskolánk egy nagy sportcsarnokkal szintén benne van, illetve maga a polgármesteri hivatal, amely gyakorlatilag a legkisebb intézmény a 4 közül. Ez az intézményeinknek azért lefoglalja a 90%-át, mert igazán közintézmény kategória csak az orvosi rendelő maradt le. És a 385 millió forintos bruttó beruházási költsége volt 2011-ben, és ennek a 15%-át kellett nekünk bevállalni. Ez ugye speciális ennek a megtérülése, de néhány év alatt a saját erőnk ugye megtérült, és 4,5-es COP-juk van. Ami azt jelenti, hogy 1 kW-ból 4,5 kW-ot képes egy optimális üzemben létrehozni. Mert annak alapvetően kisebb az üzemi hőmérséklete, amit gyárt, de nagyobb hőleadó felületen adja le. Ez a lényege az egésznek. És hát öko az egész, tehát mi egy csomó gázegységet állítottunk le, amikor ezeket üzembe helyeztük 2011-ben. Ebből adódóan, mivel a gázról átváltottunk erre a megújuló energiára, nem csak a CO kibocsátásunk lett alacsonyabb, de a költségünk is közel 50%-ra csökkent le. Mondjuk megelőző 2 év, ami befektetése volt az önkormányzatnak munkában, tervezésben, egyebekben, viszont itt összpontosult 2011-ben az átadásokban, hiszen 2011 novemberében sikerült ezt a nagyon komoly projektet átadnunk, akkor ez egy nagyon komoly magyar projekt volt, Magyarország tekintetében.
hiszen megépítettük 2 hektáros területen Magyarország első legnagyobb napkövető rendszeres naperőművét. Még annyit mondanék hozzá, tehát ez a napelemrendszer egyébként 630 000 kWh-t teljesít egy évben. Ez azt az energia mennyiséget jelenti, amely az önkormányzat teljes intézményrendszerének az energiája, plusz a közvilágításnak az éves energiája. Ezt egy az egyben így kiváltja, de nem egy az egyben és direkt módon, hiszen mi direkt módon a középfeszültségre termelünk rá, és azt a kis térség használja el. Tehát nem kifejezetten, akkor ugye hálózatot kellett volna építeni ki az intézményrendszerünkbe. Így van, akkor szigetrendszerrel valósult volna meg. Így ez a jobbik megoldás, Magir ZRT-vel kötöttünk kátszerződést, és annak keretében zajlik a termelése a naperőműnek. Ez egy 618 millió forint bruttós összegű projekt volt, amelyből 432 millió forint EU-s magyar támogatás és 185 millió forintos önkormányzati saját erőt vett igénybe. Tehát akkor mi hitel segítségével, de számunkra fontos volt, hogy egy ilyet alkossunk, valamint Degger forgatórendszerrel, ez horizontálisan és vertikálisan is mozog, a táblák gyakorlatilag egyedileg keresi meg derékszögben a napot. Tehát a beruházási költsége 30%-kal nagyobb, de 30%-kal többet termel egyébként, mint a fix rendszerek. Hiszen ez egy termelő beruházás. Gyakorlatilag ez nekünk termelte utána, mai napig is termeli a pénzt. Hozzávetőleg 12-16 millió forint közötti nettó éves bevételt hoz. Vannak ennél most már hatékonyabb rendszerek, jóval hatékonyabb rendszerek, de 2011-ben ez Magyarország megújuló energia történetében nagyon jelentős lépés volt. Időközben egyébként láthatjuk a képeken, hogy az intézményeink nagy részén egyébként a sportcentrumon, a faluházon, az óvodán, az általános iskolán, de az öreg otthonon is napelemek vannak, körülbelül olyan 150 kW napelem van az intézmények tetején. Ak sa samospráve podarí dostať energetiku do vlastných rúk, musí sa to odraziť na výraznom zlepšení obecného rozpočtu. Já právě u těchto projektů vidím velkou výhodu toho, že to je prostor pro obce a pro města. Tam je delší návratnost než 10 let, takže ty podnikatelské sektory o to nestojí, protože mají problémy s bankama a podobně. Jakýkoliv takovýhle projekt, buď to teda centrální zásobení teplem, nebo veme si jenom tu fotovoltaiku, tak vlastně alespoň nějakou část vám bude vracet do toho systému, do toho financování obce, udrží ty finanční toky na nějaký úrovni. Pomůže vám stabilizovať rozpočet. Výhodné je to však najmä pre obyvateľov, ktorí to pocítia vo výhodných a stabilných cenách energie. Pôvodné kotly ostali v domácnostiach ako záložné zdroje a obyvatelia ich môžu využiť v prípade odstávky bioplynovej stanice. Razíme takovou cenovou politiku, aby to teplo ty obyvatele měli levnější, než kdyby topili uhlím. Takže pokud tady vím, že se prodává uhlí za nějakých 320 až 340 korun, tak vím, že my jsme levnější a vlastně bez práce, bez nepořádku a s maximálním komfortem za tyhle peníze. Ale jdeme samozřejmě dál a vybízíme ty naše obyvatele, aby se zateplovali, vyměňovali okna, protože, jak jsem řekl, tak ten náš zdroj stejně je tak nějak jakoby na kapacitě svých možností a zase nám nevadí, když ty obyvatele odeberou prostě míň, protože ty tržby za teplo se pohybují někde řádově kolem 2 milionů. Takže když vám o 10% klesne tržba, tak jako to v podstatě s tou ekonomikou nic nedělá, protože rozpočet celý ty energetiky, Kněžice, se pohybuje někde na hranici 14 milionů. Na
bioplynové stanice na kotelně je zaměstnaných 5 lidí trvale, jsou to vlastně obyvatelé Kněžic a je tam ještě poměrně dost lidí, kteří tam pracují na dohody o provedení práce anebo dodávají služby. Čoraz dôležitejšou témou pre samosprávy sa stáva energetická bezpečnosť. Do budoucna se bude dít ledacos a jakoby takové ty lokální, regionální výroby budou podle mě mnohem bezpečnější, mnohem zabezpečenější. Jestliže budete si vyrábět jako v místě tu energii nebo podstatnou část té energie, ať už tepelné nebo elektrické nebo obojí, tak vždycky ta obec do budoucna bude mít určitou vyšší míru jistoty, že v případě, nevím, havárie nějaké elektrárny nebo podobně prostě bude vždycky jako zásobena. Další, a to je asi pro ty obce do budoucna velmi podstatné, tak jsou fakt ty ekonomické úspory. A když si to vezmete v horizontu let, 5, 10, 20 let, tak jsou to milionové úspory. A ty miliony prostě těm obcím budou chybět v budoucnu. Teď ještě jsou různé dotační tituly. Od nějakého roku 2027 možná obce v České republice na dotace moc nedosáhnou, protože tím, jak se to zvedá, tak Česká republika už potom nebude tím příjemcem, že jo, bude spíš jakoby dárcem do té Evropské unie, do toho rozpočtu Evropské unie a ty dotace budou pak jako víceméně výběrové. Udržateľná energetika v rukách obce znamená automaticky aj jej ekonomickú stabilizáciu a posilnenie jej energetickej bezpečnosti. Ale nie len to. Udržateľná energetika redukuje emisie oxidu uhličitého aj látok znečisťujúcich ovzdušie. Samosprávy, ktoré sa vydajú touto cestou, čoraz menej prispievajú ku klimatickej zmene. A to bude dôležité aj pre ich budúcich obyvateľov. Okamžitý dopad na životné prostredie je zas vidno na zlepšení kvality ovzdušia. My jsme si, bohužel až v roce 2019, až po zahájení provozu, tak jsme si pořídili monitoring ovzduší. Máme tady monitorované vzduší. Jen na webu, každý se může podívat, jak jsme na tom, jak jsme byli předtím, nevíme, bohužel právě. Ale od té doby v podstatě tady ani žádný větší úlet popílku, což samozřejmě při spalování hnědého uhlí vzniká, nebyl ani CO2, ani dusíkaté polatavé plyny tady nebyly, takže my jsme relativně s tímhle spokojení. Myslím si, že zejména s nástupem nových generací obyvatel těch jednotlivých obcí se strašně radikálně mění povědomí o kvalitě životního prostředí, o nutnosti chránit životní prostředí nebo ve velkém teda klima třeba. A to vědomí, že se jako podílím co nejméně na tom ničení životního prostředí, tak to si myslím, že vůbec není nevýznamné. Cesta k energetickej sebestačnosti nie je jednoduchá. Samosprávam a regiónom väčšinou chýbajú odborné kapacity a externá podpora. Náročná byrokracia často odradí vedenie samospráv, aby sa energetike venovali. Ako však ukazujú dobré príklady z Knežic, Horního Jiřetína, Mikolajic a z Maďarska, energetike sa oplatí venovať aj na úrovni menších obcí a miest. Bohužel je to ta byrokratická zátěž, tam bych viděl jako největší problém. Je tam obrovská rozmanitost vlastně všeho, co se týká bezpečnosti práce, výroba plynu, výroba tepla, výroba elektřiny, takže to jsou takové úskalí, které člověk, který nezná, tak se potom diví, jak ta administrativa kolem toho je náročná. Výkaznictví odpadů, výkaznictví vyrobené elektřiny, vyrobeného tepla, taky to je poměrně náročné, hlavně časově. Další samozřejmě problém je ten, že tady je zhruba 420 bioplynových stanic zemědělských a cirka 20 odpadářských, tak i ta legislativa se uspůsobila, aby ty zemědělské bioplynky mohly zpracovávat a tím pádem se ten trh otevřel i pro ně. V podstatě jako dneska je boj o odpady, které mají jakoby energetickou výtěžnost vyšší, takže samozřejmě se o to přitahujeme. Těch rizik je spousta, od technologických až po ty ekonomické. Asi to nejzákladnějším rizikem je právě ta ekonomičnost.
To znamená, nechte si opravdu dobře spočítat tu fotovoltaiku nejenom co do velikostí, ale i co do odběru a co do potom návratnosti. V okamžiku, kdy vy víte, že máte největší spotřebu v zimě, ale fotovoltaika vyrábí nejvíc v létě. A někteří to dělají tak, ty firmy, které to projektují, že to, aby měli tu největší efektivitu v zimě, tak to natáhnou, ale pak mají obrovské přetoky právě v létě, což je podle mě špatně. Takže je potřeba si uvědomit, že fotovoltaika má nejvýhodnější návratnost tehdy, když si ji dávám do vlastní spotřeby, když mi nepřetýká pryč. Protože v okamžiku, kdy to mám ve vlastní potřebě, tak šetřím jak elektrickou energii jako komoditu, ale taky distribuční poplatky veškeré. To je to nejlepší šetření, které lze. V okamžiku, kdy mám fotovoltaiku a přetýkám ji někde do distribuce, tak je potřeba si uvědomit, že distributor je zároveň většinou prodejce elektřiny. To znamená, on získává za korunu dneska elektrickou energii, ale prodává za 5 distribuci. To znamená, pro něho je to strašně výhodné, ale pro nás ne. Pokud už mám střechy na to, abych je měl tak velké, abych měl přetoky, tak velice doporučuji mít bateriové úložiště a bateriové systémy, uložit si tak, abych je v noci mohl použít. Při každém projektu se člověk poučí, že jo? Jako řadu věcí bych udělal jinak. Jo? Neumím to teď jednotlivě vyjmenovat. Někdy bychom počkali, někdy bychom šli do něčeho jiného, někdy bychom oslovili ke spolupráci někoho jiného, ale jako celkově si myslím, že ten směr je dobrý. Ono tím, jak to jde strašně rychle dopředu, veškerá ta technologie a tak dále, tady v těch obnovitelných zdrojích, tak si myslím, že vlastně jsme nic nezaspali, že jsme si počkali do nějaké doby, kdy se to dostalo na nějakou velmi slušnou úroveň a dá se s tím nějak mnohem více pracovat než třeba před 5-10 lety. Rozvoj lokálnej energetiky je beh na dlhú trať. Obce však po prvých úspešných krokoch nezaspali a pokračujú v ceste k energetickej sebestačnosti. Lokální distribuční síť je v podstatě něco, co bychom taky chtěli tady do budoucna vybudovat, protože když už vyrábíme elektřinu, tak bychom si ji chtěli prodávat i těm svým obyvatelům stejně jako teplo. Teple jsme 100%, i když tedy jako ty obyvatelé nejsou všichni napojení, máme zhruba 94% trvale žijících a 18 chalup napojených na centrální zásobení, ale co se týká výroby elektřiny, tak my do sítě vysokého napětí dodáváme zhruba 2200 MWh. Pokud si to přepočítáme, tak máme 6člennou rodinu a spotřebováváme necelých 6 MW za rok, takže v průměru 1 MW na hlavu, takže bychom dokázali uzásobit tímhle způsobem 2200 lidí a Kněžice mají pouze 500. Máme společný projekt na septiky, protože třeba Sloveč a Chroustov taky nechtějí budovat kanalizaci, protože jsou poměrně malé ty obce a mají víc místních částí, takže opět mají stejný problém jako my, že prostě ta investice by byla obrovská a je to teda nějakým způsobem naplánováno, takže bychom ten projekt udělali jako společný, požádali společně o dotaci a realizovali ho v těch 3 obcích najednou s tím, že samozřejmě tam vznikne problém s těma kalama, který tam zbývají, že vlastně to by využívala ta naše bioplynová stanice, takže bychom měli kapacitu uvolněnou i pro Chroustov a pro Sloveč. Další opatření chceme udělat třeba na čistírně odpadních vod, která je velikým spotřebitelem energie. Tam máme taky svoji vlastní prachostanici, kterou jsme museli vybudovat, aby vůbec ta soustava utáhla. Takže tam taky nakupujeme vysoké napětí a chceme tam, nebo plánujeme tam také třeba fotovoltaiku a nějaká opatření, která pomůžou snížit tu spotřebu té nakupované elektrické energie. A pak máme už teď ve fázi projektů a někdy už třeba i podaných žádostí o dotace další objekty, jako je třeba tato radnice, která je daleko od té distribuční soustavy, takže se nevyplatí ji napojovat, bylo by to velmi nákladné, ale máme právě tady projekt na zateplení a na nový zdroj tepelné energie, takže to je další objekt a tak řešíme další a další.
Další věci, které se týkají úspor nebo úsporných opatření, tak ty se týkají vlastně úplně všech objektů, které patří městu a jich máme opravdu hodně. A vlastně s výjimkou jednoho, tuším, už jsme vyřešili všude nové zdroje. Máme několik společných velkých takových blokových kotelen na peletky a tím, že třeba máme ty objekty většinou už teď docela dobře zabezpečené, aspoň máme dobrá okna, nějaké izolace, někde fasádu, někde ty stropy a tak dále, tak zase vlastně to snížilo ty obrovské ty náklady a zejména to zlepšilo jako lokálně životní prostředí. No a pak samozřejmě tím, že podporujeme i soukromé vlastníky, nějakým způsobem motivujeme ty vlastníky rodinných domů k tomu, aby šli do nových zdrojů. Teď už opravdu těch starých uhelných zdrojů je tady velmi málo. Jestli jakoby to městečko bude úplně energeticky soběstačný, to si netroufám říct, ale že se to dostane do nějakého stavu, že naprostá většina toho řeky nebude soběstačná, to si myslím, že ani není tak jako daleká budoucnost, že to je třeba 10-15 let. Momentálně připravujeme projekty na rozšíření toho fotovoltaické části. Máme podanou žádost teď momentálně na Státním fondu životního prostředí o dalších zhruba 15 kW fotovoltaických článků plus nějaké baterie zhruba někde kolem 30-40 kW, tak, abychom mohli pokrýt i třeba veřejné osvětlení v noci, což je asi teďka největší jakoby odběratelnou spotřebitel elektrického proudu tady v obci. Hát ez, amit most adunk át, körülbelül 2 hónapon belül, ez egy ilyen jellegű beruházás. Építünk egy tan- és sportuszodát, amelynek a végfázisában vagyunk, próbaüzemi időszakban egyébként. Alapvetően ez is geotermikus energiával működő rendszer, és mindamellett ezt a geotermikus energiát, amit elfogyaszt az objektum, ez a tan- és sportuszoda, ez 160 000 kWh egy évben. Ezt 3x50 kW napelem a kerítésen termeli meg nekünk. Ez az alapszisztémája az egésznek, de takarékosság tekintetében az országban várhatóan az első 3 legtakarékosabb úszoda lesz, ami ugye nagyon fontos, mert mindenhol az úszodák viszik a pénzt, és nem hozzák, és a nullszaladóhoz való közelítés miatt nagyon fontos a takarékosság. Mégpedig az, hogy saját kutunk van. A saját kútból 30 Celsius fokos vizet adunk a rendszernek, vasmangántalanítóval kezeljük, és levesszük szintén a hőt, illetve adjuk a légkezelőrendszernek, a padlófűtésnek, az úszodának a töltővizet, és minden egyebet. És amikor lehűlik a víz, és feleslegessé válik, abban az esetben pedig menni fog egy tűzivíztározóba a víz, ahol 6 tűzoltóautó egyszeri kiszolgálására alkalmas mennyiségű vizet tárolunk. Ezzel megerősítettük Újszilvásnak a tűzivíz ellátását. Aby mohli energetiku riešiť aj malé obce, je veľmi dôležitá regionálna spolupráca. V regiónoch zatiaľ neexistujú profesionálne kapacity, ktoré by plánovali a usmerňovali vývoj lokálnej energetiky k sebestačnosti. Veľmi dôležité je vzájomné zdieľanie skúseností, prenos dobrej praxe a spolupráca pri plánovaní a realizácii projektov. My jsme se teďka dohodli jsme se na masce právě v rámci nějakých energetických poradenství, že budeme přesvědčovat obce k tomu, aby si zavedli měření a potom do toho vlastně nasimulovat tu fotovoltaiku tak, aby měla opravdu téměř 100% efektivitu. To je nádherné potom. Jo. A případně pokud to nevychází s čistou fotovoltaikou, tak tam zakomponovat baterie a nasimulovat to s baterkou. A myslím si, že ty studie, které se dělají pro obce, tak by tohle měly říct. Nemenej významné je aj presadzovanie opatrení, ktoré by samosprávam smerovanie k energetickej sebestačnosti uľahčili. My za obce a za Sdružení místních samospráv České republiky bojujeme, aby pro ty obce a pro ty komunity byla i provozní podpora.
nejenom ta investiční, protože při jednání s bankama to hraje obrovskou roli. Pokud ta banka vidí, že máte i investiční nebo i provozní podporu, tak už to cashflow se dá nějakým způsobem napočítat. Tak víme, že náš projekt šetří zhruba 11 000 tun emisí CO2 za rok. Vzhledem k tomu, že my je nemůžeme obchodovat, tak máme zelené bonusy, které jsou zhruba v částce, které nám kompenzují ty emise CO2. Kdybychom mohli prodávat emise CO2, tak bychom se dostali přibližně ke stejné částce. Takže náš návrh byl takový, nechť teda ta provozní podpora je ve výši těch emisních povolenek a ať ty obce a ty komunity nějakým způsobem mají jistotu té investiční podpory. V okamžiku, kdy se začalo mluvit více a více a více o nových dotačních titulech, tak jsme založili v místní akční skupině takovou skupinu lidí, kteří se profesně nebo aspoň chtěli nějak zapojit do energetiky. Nějakým způsobem se snažíme motivovat a určovat směr, kterým bychom chtěli jít. Trošku převálcovat molochy, například ČEZ, například E.ON a další, kteří samozřejmě mají prostředky na to, aby vtrhli na obce, udělali jim nějakou nabídku, ale co jsem se setkal, tak ve většině případů ta nabídka je nevýhodná pro obec. Je výhodná spíš pro ten ČEZ, pro toho distributora, pro toho prodejce energií, ale ne pro tu obec. Takže se snažíme tou osvětou a vlastně jim říkat, v čem jsou ty zádrhele, v čem nejsou. A případně, pokud nás osloví, tak dneska jsme schopni udělat i jako studii, případně projektovou dokumentaci na míru tak, aby to ekonomicky, a nejenom se podívat na to jako technologicky nebo technicky, ale i ekonomicky, aby to mělo nějaký význam. Nejenom prostě zaplnit střechu a co potom s tou energií. Do toho teďka trošku vpadává komunitní energetika. My jsme si v Masce řekli, že bychom chtěli sdružit co nejvíc obecních úřadů do komunitní energetiky, tak aby jsme si pomáhali navzájem. Vidíme, jestli se nám to podaří, protože dneska sice máme, nebo už se zakládá společnost, která by měla být základem té společnosti, která bude mít tu komunitní energii pod sebou, ale vzhledem k tomu, že není právní titul vlastně daný, jak má vypadat ta společnost, tak je to takové jenom jako, že vznikne něco, co se potom přetransformuje a bude dělat vlastně nějaké poradenství a další věci. Aj napriek chýbajúcej systematickej podpore už niektoré obce dokázali, že venovať sa energetike je nielen možné, ale najmä veľmi praktické a výhodné. Pre samosprávu aj pre jej obyvateľov. Tieto obce prešľapali cestu ostatným a ukazujú im smer. Ukazujú im, že energetiku na komunálnej úrovni je dobré riešiť nielen kvôli klimatickej kríze, je to tiež šanca. Šanca na kvalitnejší život. Čím skôr ju uchopíme, tým efektívnejšie ju budeme vedieť využiť. Én azt gondolom, hogy akarni kell, mindenképpen motiválni kell a település lakosságát, szakembereket kell bevonni. Nagyon fontos, hogy olyan szakembereket is kell bevonni, akiknek biztosan van magas ára Szlovákiában is, de megérheti egy szakmai koncepció vagy egy szakmai tervezés elkészítéséhez. Én azt gondolom, ezeket a pénzeket nem szabad sajnálni, ezek befektetések, és az unokáinknak és a gyerekeinknek egy olyan nemzedéket hagyunk, egy olyan környezetet hagyunk, amit a lehetőségek mellett a lehető legjobban lehet hasznosítani. Gondolok itt arra, hogy a megújuló energiákkal a CO2 kibocsátás csökkenhet. Myslím si, že nejdůležitější je to dotáhnout do konce, že co je úplně nejhorší, tak to je záležitost, kdy to skončí na papíře, jo? Kdy se třeba začne projektovat, kdy je dobrá myšlenka, kdy se to i dobře zahájí, sežene se třeba i slušný projektant, všechno. A pak se třeba vymění vedení obce například, ale nemusí to být jenom tento důvod, může to být milion dalších důvodů. Může vám to zastavit nějaký orgán státní správy, kterému se něco nelíbí. Jo? Nebo nějaký vlastní pozemku třeba, který řekne, já tady nechci tohle.
To jsou takové objektivní věci, které nastávají všude při jakýkoliv třeba stavbě nebo jakýmkoliv záměru. Víte, já vůbec chápu jako komunitu lidí, kteří spolu asi chtějí nějak žít jako pohromadě nějakým způsobem, nebo se jim tady líbí v té oblasti. A podle mě obec by měla se snažit nabídnout některé věci lépe nebo levněji než standardní třeba komerční organizace. Co se týče toho standardního života nebo jakoby standardních potřeb, jo? Což znamená teplo, elektřina, jo? Tyhle ty věci. Takže ten cíl tam je, ale úplně nevím, jestli se mi to podaří. Jako, nevím, jestli mi, možná někomu jinému. Jo? Takže... A další věc je, že jsou to většinou projekty poměrně dlouhodobý a každý člověk není nastaven tak, že třeba zahájí něco, o čem ví, že to nemůže dokončit a že to dokončí až třeba jeho následovník. Tak dneska právě tím, jak lidi jsou nastaveni takový ten spěch a úspěch taky, na takový ten okamžitý jako výsledek hned, jo. Jako něco chci udělat, tak to chci udělat hned, aby to bylo za půl roku, za rok a ne za 3 roky nebo za 4. Ale tak to prostě je, že jako, to, co za něco stojí a to, co má sloužit potom tady desítky let, tak to nejde udělat za měsíc nebo za 2, to prostě fakt trvá. No. Já mám takový pořekadlo, když se chce, tak jde téměř všechno a určitě to jako je náročný proces, který teda vyžaduje hodně úsilí, ale na konci to stojí za to. Vždycky, když si nad tím přemýšlím a vidím, tak si říkám, to špatný jsme zapomněli a pamatujeme si jenom to hezký a to je vlastně to finále, to je ten konec, že to funguje, že to těm lidem usnadňuje život a nejvíc mě potěší de facto to, když mě tady třeba nějaká starší paní odchytí a říká, ještě, že to teplo jste tady vybudovali, já bych ani nemohla v tom baráku dožít. Takhle já už bych ani nezvedla kybl s uhlím, nepřiložila bych si, ale takhle tady klidně můžu bejt, protože to teplo mám vždycky zajištěné.